Dámy a pánové, přátelé, opět vás vítám u Fall Guys. Jo, máme tady opět video ze třetí sezóny a zrovna jsme na mapě, kterou úplně já nenávidím. Toto je úplně pro mě největší porod, který může být. Protože s tímhle se jasně. A jako jasně, tohle se stane jenom mně, že? Nikdo jiný nevypadne, prostě jenom Barik. Vždycky, když někdo může vypadnout, tak jsem to vždycky já, no. To je prostě hrůza. Můj skill totiž v téhle hře je totiž naprosto otřesný. A je vidět, že nejsem správný Čech, protože toto je takový simulátor, jakmile skončí virus a jakmile se otevřou všechny hospody, tak takhle přesně to nějak bude vypadat. Takže já bych v tomhletom asi moc neobstál tady v tomhletom otevírání hospod, no, a chození. Takhle jako jeden z prvních na pivo. Tady už mi někdo, tak do prčic, já teďka hraju hru, nepotřebuju, teďka by mi někdo psal, prosím pěkně, to až za chvilku, teďka já se soustředím na svůj životní výkon pro pivko, potřebujeme teďka jít pro pivo, tak rychle, rychle, dokud je čas, no a už tři lidi jsou v hospodě, no to je strašný, já bych se měl teďka hodně rychle pohnout, jestli teda si chci dát aspoň Plzeň čepovanou, no tak pojď, zvedni se, ale prosím vás, to snad ne. No, pojď dolů. Ty, to je hrozný toto. Já opravdu tuhletu mapu úplně nesnáším, teď to jde úplně naopak. No tak. Doha je. Jak tady dlouho budu ještě tvrdnout? Ta houpačka, tady ta fialová by se měla za chvilku Jo. Ne. Tak ale. Dýchej, protože toto musíme zvládnout, musíme přece chtít jít pro pivko, že jo? Musíme. No tak, dělejte lidi, no tak, já to trošku podržím díl. Jo, bomba, teďka se hlavně udržet se na té plošině, jo, tyjo, teď jsem měl celkem dobrý zásek, netu, 38, 41, pojď mi, jo, jsem poslední, ale vyhrál jsem to dobrý, postoupil jsem. O level dál, no tak ty krásu, tak tohle bylo hodně napínavý. Opravdu jsem skončil jako poslední, 43. teda tohle. Jak říkám, já se k tomu pivku musím dostat, musím. Takže teďka nás čeká další level, další hospoda nejspíš. Takže, co máme na výběr dále? No abych pravdu řekl, Pexeso taky teda nemám vůbec rád, ale furt to bude lepší než ty zpropadené houpačky. To teda jako stoprocentně. Jo, a oni k tomu přidali ještě tady ten rotor. Ne, ale no tak, moment, pomeranč, tam bylo co, já stojím teďka na třešni, že? Třešně, jo, výborně. Třešně pomeranč, tak to je easy toto. To je easy, jenom se teďka musím soustředit ještě, bacha, na ten rotor. Toto je teda velice nepříjemné. Já stojím dobře teďka, v tuto chvíli, doufám, že nikdo nesmete. Výborně, tohle jsme zvládli úplně perfektně, takže opět třešeň tady, tady jsou banány, tam jsou hrozny a tam je meloun. Jo, to nějak zvládnem, jenom ten rotor mě teda absolutně rozptiluje. A teď jsem se úplně ztratil, teď jsem ztratil veškerou koncentraci. Kdeže teďka stojím? Já už nevím, na melounu, jo? Tak to bude tady. Doufám, jo, výborně, někdy prostě hold musíte se řídit podle těch ostatních, no ty, ale ten rotor mě teda mega znervozňuje, mega, to je, ne, hlavně, že se soustředím na rotor, já jsem teďka hlídal plošinu a nakonec stejně, super, no, super, tak tohle se mě teda vůbec nepovedlo, Bariku, já ti gratuluju a jdeme zkusit další pokus. Tak vím, že jsem se do druhého spůdky hold prostě nedostal, no. Jak si mě srazil rotor přímo do propasti. Do propasti nealkoholických nápojů. Tím samozřejmě nechci říct, že by nealkoholické nápoje byly špatné, to vůbec. Kofolku, tyjo, teď bych si dal kofolu. Ale konec řečí, toto není placená propagace ani spolupráce. Teď je na čase jednat. Potřebujeme se dostat tam, nakonec, do té hospody. A my to zvládneme nějakým způsobem. Sice nevím jak, protože máme tady dalších 60 lidí, že jo? A místa pro sezení jenom pouze 43. Takže hol to budeme muset nějak zvládnout. Tak.
Dobrý, dobrý, dobrý. Rotor, bacha. To už se mě jednou vymstilo a po druhé bych byl nerad. Super. Jo. Bomba. Bomba, fakt super. Tyjo, tak toto nechci. To díky, ale to fakt nemám zájem. Jak si, můžeš se tam... dobrý, já jsem se přes někoho... Cože? Tak ale ta hra si už se mnou pohrává fakt do... A dost. Dobrý, jsem tam. Pojď pivko, pojď Plzni. Já chci svoji Plzeň. To je ono. O, tady mě něco smetlo. Tyjo, tady jsou furt nové a nové věci, já se nestačím divit normálně tady tomuhle. Ale no tak, musím dostat headu zrovna teď, tak tady to riskovat nebudu. Prostřední cestou opravdu jít nechci. Takže to uděláme následovně, že to takhle hezky obejdeme, že jo, samozřejmě. Bacha. Raději si počkám, nebudu zbreklý teďka, protože teď mě od cíle dělí už jenom fakt malej kousek. Tak. Bacha, teď máme krásný... Nemáme už. Ne. Do prčic, proč já to vždycky musím takhle zmastit. Úplně neuvěřitelně. No, ne. Další hospoda zase bude zavřená, to snad ne. Oh, mám už jenom pár míst. Tak se už snažte. Ne. A je to konec. Tohle je konec. Opět prohra, jak má být, no. Respektive, jak nemá být. Toto teda ze mě si opravdu děti příklad neberte. Rozhodně nechoďte do hospody, to v žádném případě. Já vás tady, poslouchejte mě děti, já vás tady k ničemu nenabádám, ano. Já si jdu sám hezky tady do hospůdky ve Fall Guys. A to mi úplně stačí a vám to musí stačit taky. A navíc do hospody si můžete dát čepovanou kofolu. To dělám totiž taky rád. Moc rád. Velice rád. Jak já bych si teďka dal čepovanou kofolku? Čepovanou kofolku. Úplně jenom ty slova. Čepovaná kofolka. Ta studená, orosená sklinka s tím dobrým, perlivým, černým nápojem. Tak, tohle vypadá na poslední pokus v tomhletom videu. Myslím si, že bohatě tohle to bude stačit. Já teda opravdu moc děkuji za předchozí díl a za předchozí podporu předchozího dílu, protože fakt teda, milé jste mě překvapili, že vás takováhle srajda v úzovkách dokáže zabavit. Ještě navíc, ještě ke všemu v mým podání, v mém naprosto špatném podání tady z téhleté hry, protože já jsem názorný příklad toho, opravdu názorný příklad toho, jak tuhle hru nehrát. Opravdu, takže děti, neberte si ze mě příklad. Já jsem tady jenom pouhý občan, který si chce zajít jednoduše do hospody, která je tam na konci. Oj, co to, prčic, a překonávat tady tyhle ty všelijaké nástrahy, wow, ty krás, ale do prčic už, já chci jenom pivko, no, to jsi teda moc dobře teda neskončil, no, uhni, ještě tady od tebe zakopnu, tak teď nemáme šanci, teď bychom měli mít šanci, pojď, než se nám to tady zavře před nosem, výborně, a jsme tam, tyjo, a dokonce i v první půlce, no, tak to je ve druhé půlce, já už ani počítat neumím. Tak, ale máme to vlastně teďka z krku, teď se můžeme dívat jenom na naše spoluhráče a to je úplně to nejdůležitější, protože můžeme teďka si dát hezky nohy nahoru a jenom sledovat, jak tady tihleti marní hráči se snaží dostat taky ke své sklenici půl litru. Jako když to tak vidím, tak nejsem jediný, kdo si tak vede špatně. Ne. No tak to rozhodně nejsem jediný, kdo si takhle vede špatně. Na druhou stranu mě to těší, na druhou stranu je mi těch lidí trošku líto. Ale hold, takový je život. Tady přežívají jenom ti nejsilnější. Já jenom doufám, že nebude chytání ocasu, protože na to jsem taky pěkný ocas. Hodně velký, ale toto... Čověče, tuhle Skyfall, Jamesy Bonde, akorát tam je místo měkkýho i bylo tvrdé, ale to nevadí. I tak to bude pro mě Skyfall. No a
věřte tomu ne, věřte nebo ne, to bude pro mě opravdu velký skyfall, protože tady se bude padat určitě neustále, tyjo, trefit se do jedné díry, tyjo. Tak to bude něco, no. Pojď. No, jo, dobrý, jsem tam, pozor. Ale, krucinál, hergot, fagot, musíte mě zrovna vystrčit odtamtud. Já to musím dělat znovu, to snad není pravda tohleto, že ne, moment. Jo, já si to musím prostě jenom dobře načas. Jo, tak tohle nemám šanci zvládnout, co to je tady. Musím skákat přes kruhy. What? Oh, dobrý. Čověče, to nevím teďka, jak se mě... Tohle to zadařilo, ale tohle už se mě nezadařilo, kůrník. Ještě jednou, pojď, no, už se v tom začínám lepšit, no, kdybych, ale já říkám, že tohle je Skyfall, tohle je totální Skyfall a normálně teďka Daniel Craig teďka na mě normálně kouká a říká si, co to tady hraje za vola. Mě zajímalo, jestli Daniel Craig tyho hraje taky Fall Guys. Očividně, jak si můžete povšimnout, ve Skyfallu jsem totálně pohořel, ale naprosto totálně. Takže, jak říkám, přežijí jenom ti nejsilnější, což se nakonec ukázalo, že já v této hře asi nejsem, no ale můžete se třeba těšit, jestli budete chtít další díl z této hry, i přesto, že to neumím, i přesto, že to hraju jak největší paskřivec, tak jsem si všiml u posledního dílu, že vás to bavilo, že vás to nadchlo, že se vám to líbilo a že byste chtěli klidně další díl. No, proto vám ho teďka přináším, proto teďka je konec tohohle dalšího dílu. No a napište mi, jestli chcete například, aby byla třeba někdy v blízké budoucnosti, v brzké době, třeba epizoda další. Mějte se do té doby pěkně a zase někdy příště, třeba u další srandovní hříčky, ve které se budu často vztekat a naštvávat a urážet, jako je třeba Fall Guys. Ahoj.